Magor, ty vole. Ty fakt nemáš. No? No? Si tady budu muset vystupovat kvůli tobě, ty vole. No jo, jsme ty vole po pravé vodě, to ani neotvírej. Ale fakt se na to vysere, je to fakt dolů. Nevím. Je to? Už máš výfuk pod vodou. Já budu v autě. Nechci, vole, tady vystupovat po kolena ve vodě, ty vole. Vole, byl tak nasranej. Velkou. Musím tady otočit. Jo, tady už si musím říct kolem. Ups. Do Vltavy. Profesionální otočka. Vlastně nějaký potomek. Smrdí průserem. Jedeme toho? Určitě, že je v pohodě. Dobré, nemám hovno. Jo, točíme. Tak jdeme. No. Co, ať se podívej na tu zastávku. Sorry, oproti tomu, tam si vzal předtím. Já nevím, kde je krajnice, víš. Tak jít podél, ne? Co když tady bude příkopovat? Nebude, taky kudy, vole. Pohodě, vole. Nebude příkop, pustí, ne, jsi blázen. Můj koťák, zapni ho. Na natáčení. Můj? No. Natáčí, teda měl by. No, to bylo hovno, vole. No, vidíš tam, kopreno. Se nám upadl výfuk, no jsme něco chytli. Asi jo, no. Tak nic. Jo, takhle. Jasně. Teď už je to jedno. Nebyli jste tady náhodou už? Ne. To si nás pletete. Dobrý den.